Dala se za muže svých snů. Ale stačí málo? My jsme vlivná rodina a máme svoji pověst a Lara je obyčejné děvče. A ráj se promění v peklo. Ve tvém světě jsou všichni upřímní? Já ti jednou dostanu. Když vyženeš Laru, Jakobovi tím zlomíš srdce. Romantický seriál My se milujeme. Lařina volba. Je to osud. Každý všední den po 9:00 večer v Telce.